Dobrý den, jmenuji se Eliška Dvořáková a pocházím z České republiky. Jsem na pozici 5 hvězd u firmy Tienz. Tohle je moje zázračně zachráněná fenka Aira a v neposlední řadě biologický vápník od firmy Tienz, které bych tímto ráda poděkovala za příležitost podělit se o své zkušenosti s tímto výrobkem, který mé fence Aiře zachránil život. Aira se na vycházce otrávila neznámou látkou, 5 dní nejedla, nepila. Schylovalo se už k tragédii a v té chvíli jsem neotálela a začala podávat tento vápník. Zabral téměř i hned a bylo vyhráno. Tento vápník jsem po zkušenostech použila i u mé druhé fenky, která byla po operaci kolene, a za pomoci tohoto skvělého vápníku rekonvalescence probíhala velice úspěšně a fenka se zcela uzdravila. Tímto bych se chtěla podělit s tímto úžasným produktem se všemi lidmi v oblasti kynologie, protože produkty od firmy Tienz jsou čistě přírodní a lidem i zvířatům velice prospívají. Děkuji za pozornost, nashledanou.